Takže, jdete tu dalšího videa z Army 3 Alpha, tentokrát budeme testovat nový physics v Armě a snad to všechno bude v cyklu, protože to natočím asi po desátý, vždycky se něco stalo. Takže, máme tady takovou chytrou misi, kde si můžeme spamnovat věci, třeba tady kontejner. Takhle. A trochu víc. Toho. Já to zase to vyčistím. Tak. Náhodou jsme tady objevili takový bug. Já se takhle pokusím demonstrovat. Joj. A sakra. Teď se hlavně nechoďte. Máme pilotický základ. A super. Fakt jsi tu? Ano. Vieni baráku. User in your channel timed out. Sakra. A to se bude asi trochu blbý. Jo, už jsem vylez. A Krigovi to asi spadne, super, to. User joined your channel. Už jsem tady. Super. Co se stal s barákem? Musel jsem odpálit, abych se tam tady dostal. Ne. Co myslíš, zničej Claymore takhle budovu, když je dám kolem toho? Tady uvidíme, kde je Foxtrot? Dáš. Tak zase buglej. Ležím na podlaze s obrácenou hlavou. Tam jde za tím. Fire the hole! Yep. Takže... Ten je Foxtrot z baráku. A zase ten buk. Takže auto. Počkej. Ale mám tady papír. Ah! Oh yeah, vidím to. Ježiši Maria. Oh yeah. Co to je? Krás zmizely baráčky. Takže Lost Key, nebo ten druhý hack z Army 2 funguje, jo? Jo, tohle byl Lost Key, paper car. A neboj, nebudu používat moje při hře, ani když budu, s nikým ho nebudu používat, akorát takhle, na takovýhle hovadinky. Tak pojď, pokstavte. Tady máš svůj nový vehikel? Foxrot spí. To testávej. Super, tak teď jdeme k tomu, ne? K těm věcem. Nope. Můžu to všechno vyzvednout nahoru? Kregu. Můžu se do Foxtrota. Zvedni to, já nevím. Co tady dělá ten civilista? Jo, tamhle to je. A kurva. A kurva. Jo, dobrý, hoď to na nás. Padá! Fire in the hole! Au. Dám Falcon Punch, jo. Tak dělej. Ečkem, ne? Ečkem. Vlastně. Clean. Ajaj, má zase další barák. Ups. Můžeme odmazat celou mapu. Co teď? Jo, auto. Dělej přejď Foxtrot autem. Počkej, uděláme... Počkej, on je v pohodě. Foxtrot, teda pick-up, ne Foxtrot. Na Foxtrot to nezáleží. Ne, já jsem Neskoušejte jezdit rychle, děti. Jo, crazy shit will happen. Ne, mě to bouchlo. Já se hodím zpátky k vám. Jo, jste zase na druhé straně, aha.
Nope. Hej. Craigu, surprise butt sex. Jak ty na front vyletěl? Kde to? Foxy. Letí se ti dobře. Já ho zkusím trefit. Počkej. Au. Díky no. Rada se stalo. Já jsem zral nejminu. To je Claymore. Ne. Prsky, nebo slamky. Sakra, ono to nefunguje. Ty to je antipersonál. Tak se Foxer, tak kde jsi přistál? Au. Na základně. Že ne, jo. A na jaký? Už se řítím k vám. Nepřistál se náhodou na Kamino Firing Range? Ne, na Military Range. Nazdar. Já chci uspat most. Tak. Je předej fakt srta. Ne, vrtulník ne! Oh. Oh. Okay. Hey. Don't fly with me. There. Ah, I'll let you. Ups. Hej, já letím. Nasadí do auta. Já letím. To je dobrý, já letím, já letím pořád. Prostě furt mačkáš Ečka a letíš. Jadadadada. Počkej, dám clean up, jo? Ne. Kde seš? Já nevím, někde na severu. Počkej, to já musím taky vyzkoušet. Já se čtyřkolkou, ne? Tady pick-up. Takže dáme si force huge. Aaaa, letím. Jo, dobrý. Víš co, hele, v Armě 2, když jsi přistál jako z letu, tak se ti to posunulo. Tady prostě dosedneš a hotovo. Hele, skončil jsem na 0.37.073. Počkej, 0.37 0.73. No to je v té čtyřkolce pode mnou. Co mi zdáte? Au! Dušbek. Hej! Sakra, co to bylo? Mina, bitch! Ale jaká? Slamaň. Lol, kde je Foxtrot? Na kopečku. Takže jak to funguje? Ečko. Jo, počkej, já se dám sílu huge. Počkej, já si k tebě rastu. Ej, joj! Ježišmarja, to ne, na druhou stranu. Ne! Já si dám radši helikoptéru, jo. To jsem trochu přehnal. Kde seš? Já už jsem mimo mapu. Počkej. Ne, v helikoptéři to nefunguje. Jo, funguje. Foxer, ty nejsi sílu hýž, ale drž a rychle mačky Ečko. Hej, Craigu, můžeš mě pornout zpátky. Já sám letím, sorry. Počkej, já se musím teleportovat, netýct sám sebe. Já už jsem úplně mimo mapu, mě to ani neukáže tu mapu, že někde jsem. Ty taky ne.
Já se hodím zpátky do Agia Marina. Já dobrý. And... Bobby. Help! Van. Kenobi. Teleport. Zapsal Kenobi, ne? Van. A díky bohu. Jdu to s helikoptérou. Říká, dám hi. Hi. Hej. Kde jsi? Co to tady je kurva za vodu? Hej, Foxer, ty jsi hodně vysoko. A čem mám? Jsem nad hladinou. Ty vole, Bobby, no. Vyla mě, nech toho. Jo. Pak tady chceš taky teleport. Já plavu, jo, rád by teleport. On plave, no, a do prdele. Nope. Pak tady, jakou chceš hledu, aháčko nevím. Radisla nebo káčku desátku? Káčko. Jedno, druhý. Je to druhý. Je to druhý okus dál. Jsem tohle, já jsem si docela ten stromečku. Sakra. Já se zase nemůžu dostat. Je blbý, já nemůžu dát klina, protože jsem v helikoptéře. Ale já ho ne, dám. Zase. No dej to. Zatím. Sakra, mám nějakou alergii na schody v téhle hře. Co? Jsi zase zabil. Dobrý, tak o to jde. Uj. A já prostě nemůžu sprint, hej. Pojď sem. Kde seš? Tady u mostu. Kde? Vpravo nebo vlevo? Tady na mě koukáš. Tady. Au! No, pokstrate. Fox tady právě odpál někam do zdi. A nebo to byl zase ten most. Já se nic neudělal. Takže ten most je douchebag. Hej, tady ležím. A zase. Dobře, tentokrát se to můžu já. Do zdi. Božkou. Jo, dobrý. Hej, Craigu, tak už pojď. Jo, já už nesím mačka téčko. No a kde seš? Teď, jak jsi tady odpál do helikopteru? No tady. To byl fakt strop. Tady nahoře. Oh, hi. Zkus oh. Vysprintovat schody. Hej. Au! Jo jasně. Jdi do prdele s tou čtyřkolkou. Au. Oh. Oh no. Nope. Řekl jsem nope. Ty do prdele. To už nejsem já. Ne, to je fakt strop. Já už jsi neodpaluju. To jsem jako nejá zase. Au! Bobby, zkus si druhý, zkus vyprintovat ty schody v okus dál, co jsou. Já se tam teleportuju. Prvně prosím, to je taky. Jo, očkej. Něco na ně přimáčklo akorát. Ah. Ne, tyhle ne, já myslím ještě o kus dal. Ne, jo, tak to jsou oni. To bylo ti úplně mimo tu, sakra, kde to pro odpaluje? A, potřebuju auto. Já taky. Děcka! Díky, ale tak přejedu. Kde ještě trochu? Kde je? Tady máš, hej, Ifrit. Jo, vidím. Přestaňte házet ty auta. Pokstarte. Počkej, jo, dobrý, můžu. Dobrý. Ještě pokstarte. Beru, zkusem venku. Ten pojde pod mostem, jo. Jestli ještě pokstarte.
Pod mostem. Tak ne, no. Ten zasek. To se raději dávají. Kde jsi? Jo, tady. Jo, tak na to nebudu potřeba čtyřkolku. Já počkej, já ti teleportuju, ne? Ne, na to jsem moc líný, vezmu čtyřkolku. Nastup. Co se ti stalo? Já tady ještě maluju se. Jdu zastoupit dovnitř. Pasažer. A. Ah. Jasně se mi rozpásila. Jasně, budu ležet. Vystup. Co se poví? Ty nemůžu přejet. No vystup, pak jste o to. Jasně, nechci sednu, když se vystoupím. Vystup. Jo, se rozpás úplně. Aha, taky možnost. Co teď? Čekej. Mužíky. Ne, smaž to. Počkej. Já chci jenom něco zkusit, jak to tady bude lítat tím kanálem, jo? Už to nejde, jo? Tak mužíky. Počkej, můžu, já naspawnu, nebo vyhoď tě do vzduchu, kvečkem. Nejde. Au. Co je? Okay, nejde, leží ve vzduchu. No, tam jde doba stepoval chvíli. Hej, máš to tam obě dvě FPS-ko. Ne, asi. Řebí, že už došli. A dobrý. Ne, vy máš to, Grigu. Počkej, se odlaguje. Můžeme to si provat. No ale, koukej jo, hele. Já jsem zůstala tady bedna. Nabejni do toho sloupu. Au. Ale Bobby, tak já vidíš, že tě pořád tu bednu ve vzduchu. Jednu. Jakou bednu? No jedna bedna tam zůstala. Mě tady zůstala jedna bedna. Žádnou. Tady jedna, jo, nade mnou. Hej, počkej, nemáš to, počkej. Já se jdu zase rozletět. Hej! Se nemyslel pod auto. A nemáš to, sakra! Je to máš, že Foxtrotovi tady auto, protože jsi přijel. Au! Dobře, teďka už jsme tady ty schody jaký katapultovali. Jsi zablokovat jako pojdeš pod mostem? No, čekaj, si tady dám to. Ne, to ne. Hej, Bobby, dívej na ty schody. Haj. Najď do toho, Foxy. Kurva. Bobby, pojď sem. Bobby, máme problém. Já jsem to tak trošku buglej. Dívej. Nope. A čum na moje nohy. Spíš na tvoji hlavu. Se potím, jo. Aj. Já mám nápad. Jej, ne, můj pick-up. Ježiši. Budu potřeba auto. Ty mraky moc nepomůže. Já si teleportu k tomu Hunteru. Pomoc. Já jsem tady více jenom. Já tady mohl stačit, i Free mohl stačit, akorát by se hodil, kdyby jsem do něj mohl nalézt, jako. Můžeš Foxy nalézt? Možná já ne. Nemůžu. Já taky ne. Dokazy si, že ne my. No a mohl jsem nalézt k tobě minule. To je pěkný. Já tak počkej, jak já z něho vystoupím a zkus do něj to. Jo. Stavo.
No tak musíš fox supportnout někam jen pryč. Ahoj. Au! Jasně, hoď to na mě. Hodil jsem tě k tomu hantru. Pořbil jsem tě. Ne. Oh, what the fuck. Dej na Fox nějaký auto. Kde? Nebo od tebe. Je tamhle. Ne! Nemůžu ty. Bobby, dej si for slow a zkuš na čtyřkolku. Čím na mě, jo? Na vystup. Nebo počkej. Nastup, Foxy, bude sranda. Tak dívejte na mě, jo. Nemohu. A škoda, tak čau. Ne, Foxy, prosím, dívej na mě, jo. Dívej na mě. Joj! Foxy. No, koukám. Já se vznáším! Já se vznáším! Já taky. Joj. Ajaj. Ej, cože? Co? Aj. Já jsem skočil z toho auta tak vysoko a teď padám volným pádem a mám roztažený ruce jak propadák. Kde se ještě vidím akorát auto? Oh. Pokud se budu potřebovat help, jsem buglej v té poze. S parašutem. Au! Jestli si takovou označím souřadnice. Jo, budu. Ne, nepřijíždí mě. Ty mu to řeknu. Douchebag. Já je potřebuji helpnout. Takže kde seš? Máš to označení na mapě? Jestli nejsi ho městě, tak nemám. Ne, nemám. Jsem na souřadnicích 026 033. Dal jsem tam anglickou vlajku, vidíš? Ne, ale kde to je? Označil jsem si to sám na mapě. Jo, to už vidím. No vidíš? Pak se to vidí. Ha. Kde? To nevidím. Ležím tady u hromady aut. Aj, už vidím. Ale tady jaksi problém, že já z toho nemůžu pryč. Protože já jsem letěl strašně rychle tím, ne? Autem, dal jsem eject a on takhle to vyletěl. No tak zkus zastoupit. Jo, dobrý, můžu. Já se teleportuju zpátky. Přestaň. Neboj douchebag. Ty vole! Takže to jsem chtěl teďka udělat. Počkej, já si teda čtyřkolku a Bobby, dej si for na huge. Počkej, přestaňte už nic nespamnout a nedávejte ani clean up. A namujte si své čtyřkolky takhle, jaký mám já. Tak se má trošku zasekanou, ne? A teďka dej Ečko. Já vzhodil celou mapu. Ale ti do vody, to nechci. Sakra, už zase jsem v té póze. No a padám do vody ještě k tomu. Ty mi prdeli.
Já nemůžu nastartovat svoji čtyřkolku. Super, teď jsem v té póze pod vodou. Jo, tak to jo. Nemáš dneska kopy, Tomče. Tak mě portni zpátky. Jo, já se akorou, já ještě portnu sebe. Fox, které vyšlo ti to? Já stojím na vzduchu. Tak mi zastavím vzduchu. Jo, vše vidím. To jsem si ta čtyřkolka tam na tu Agia Marina. Ano. Lol. Hej, tohle to zkusit to se stíhačkou, potom až tady budou. Tak počkej, já nejdřív teleportnu Foxe. Ty já vidím letajícího hada. Ne, nevidíš. Ano, vidím. Už ne. Ty jsi mi to zkazil. Ne, budu samo. Help. Já se tady začnu spawnovat ty věci pod vodu. Já potom... No, na tom nejlepší, že oni plavou, víš. Třeba ty kontejnery. Takže tady jak ležím, tak bys si viděl hromadu kontejnerů, no. Nebo by. Sakra. Potom bylo auto. Já bych asi dal další čtyřkolku. Já nastup ke mně. Já bych rád, věř mi. Já vím, já musím ještě ten krom. Jeď. To jde. Ne, mě se zase bugl kolečko. Musíš vystoupit, nemůžu. Hej! Já nemůžu vystoupit, mě se bugl kolečko. Foxy, jsi má jediná naděje. Počkej. Au. Ale já lítám, a to se počítá. A jak se ti jako bublo kolečko? Nefunguje. Jsi se mi měl zobrazit žádný menu, Bekte. Tak tohle z toho bude asi konec tohohle dílu. Ještě bude asi další fakarom, protože tohle se sranda celkem. Takže se uvidíme příště. Čau. Já se tím dal tím potěšit. Čau. Okej. Okay. Budem fakarandovat ještě víc?